Ahoj, vítejte u dnešního videa ze hry Minecraft Pocket Edition. A my si dnes ukážeme sít, který když napíšete při vytváření světa, tak se ocitnete u podvodního chrámu. Já si dám kreativ, aby se nám to lépe ukazovalo. A ten sít podíváme se hned na něj. Ten sít je minus 1, 4, 3, 6, 9, 2. 7, 7, 8, 0. Tak, to je náš sít, který budeme potřebovat. No a když si založíme svět, tak pozor, chvilka napětí. A měli bychom se ocitnout e, u moře. Tak jo, a už je vidět, už je vidět. Tady je, e, teď jde vidět už trošku hůř, ale je tam. Tady ho máme, tady je podvodní chrám, teď se to možná někdy kousne. Občas, když se to generuje, ten svět, ale důležitý je, že je tady a my se na něj možná můžeme podívat. Sice pod vodou je celkem špatně vidět, ale to snad nevadí. Tak, když si dáme Night Vision, tak je to světlejší, ale moc to stejně nepomůže. Ale každopádně máme tady ty Guardiany, ty ryby. Ale my se podíváme dovnitř do chrámu. Můžete vidět, že je to prostě ten nový chrám, který přidali. Jsou tady ty nové bloky, jsou tady ryby. A kdybych byl v Survivalu, tak tady budou ti bosové. Každopádně to teďka nejsou, ale jinak můžete vidět, že je to klasický chrám. Tak jo, já doufám, že jsem vám pomohl a že třeba pokud jste doteďka nenašli chrám, tak teď už ho máte, můžete si ho proskoumat. A doufám, že jsem vám teda pomohl. Takže já se budu těšit zase příště, mějte se pěkně. Ahoj.